Zdravím vás lidi už u našeho dalšího gameplaye z World of Tanks. Vidíme ještě prosinec. Možná v pozadí už slyšíte nějaký šramocení, to tady mamka dělá úklid, nebo co, já nevím, co dělá. Jak vidíte, mám tady grilla. A to je z důvodu, že jsem si ho vyexpil, aby vám ho mohl ukázat. A jak vidíte, mám to lepší dělo, který dává... tak podíváme se. Má 240 životů, maximální nosnost, on je taky lehký, má málo životů, nejede ani moc rychle. Je M200, má nejlepší motor, co já vím. Podíváme se, tadyhle ten nejlepší. Tady máme pásy, rádio nevím, jestli ho mám kupovat a šetřím se spíš na Tigra teďka. A vidíte, máme to lepší dělo, sice mínkrát vystřelí, ale mně se dokonce povedlo už zabít s tímhletím na jednu ránou kávečku. Tak, zapneme si bitvu, uvidíme, jak to bude vypadat. Jdeme. Tak, zaskakuje nám bitva. Mně se to zase bude lagovat při načítání. Tak, vy slyšíte asi teďka hudbu hodně. A tohleto je ošklivé, velice ošklivé, protože jsme 4. tier. A koukám, že nás hodilo mezi takyhle tigry a nevím co ještě. Budu se snažit bojovat, ale pochybuju, že já tady teďka něco zmůžu proti takovýmhle tankům. Uvidíme, no. Tak se nám to pomalu načítá, jako vždy. A co k tomu tanku ještě řekl, je to taky, jak vidíte, Hummel o jeden tier vyšší dělostřelectvo po Grillovi. Má jednu takovou zvláštní věc, Grill je taky malinký, 4. tier dělostřelectvo. Ale Hummel je jenom o tier vyšší, a je taká velká krála. Lehce trefitelná, hodně velká. No, tak se nám to pomalu ještě načítá. Já toho asi pauznu, ne. Tak, jsem zpátky, nejdle jsem si pošramotil mikrák. Se snažím nejdle nějak tak narovnat, než se mi to načte, protože já to mám opravdu pomalý načítání, jak všichni vidíte, to je pro mě utrpení. No, tak se nám to načítá. Bych to chtěl dát off-screen to načítání, jenomže když toho off-screen dát nemůžu. Já to nemůžu rozpojit, protože když to rozpojím, tak jakmile to rozpojím, tak to už nemůžu spojit. No, tak se nám to načetlo. Ještě jsme nezemřeli, což je překvapení. Jak vidíte, mám 1000 ping, se dá říct. Tak, máme to. Zacouváme si. Zajedeme. Mám vás tady zase televizi, schovaný určitě. Aby to bylo víc slyšet v tom videu. Už zase to zvýšilo. Počkejte chviličku, tady zase naparkujeme. Tak, jsme tady zpátky a zaparkujeme se někde tady dozadu, ať nás hned nenajdou. A doufám, když v pozadí nebudete slyšet tu televizi, kterou hledat, protože nechci zkoumat. Tak, jdeme zaměřovat a jak vidíte, tak tady to vypadá, že se něco děje. To nějak nevypadá dobře. Teď toho zabili, ale tady jsem někoho viděl. Jo, tadyhle jsou, tady. Potom začneme zaměřovat. Bylo by se někde by na chvilku zastavili. Tak, teď by se mohlo povést, ne, nepovedlo. Tohle byla chyba, protože jsem se nepočkal.
pokud on by byl tak hodný a nehejbal by se, nebo já nevím, co to je za tank. Tak vidíte, tady už je netrefím vlastně. Tady vidíte, toho netrefím asi. A dali jsme si ho, sundali jsme prvního. Tadyhle vidíme dalšího, tady ustupuje. Tady máme cíl, ale nemůžu se tam trefit, to je na místě. Sundali nám ho. To vypadá špatně pro mě. Už nemáme obranu. Takže nám půjdou po vlajce, jak znám nepřítele většinou. A dostáváme pěkně na zadek, tohle bude prohraná bitva už. Nejsem takový dobrý dělostřelec, jak bych měl být pro tým, ale mám to první. Další mrtvej. Pokud náhle nezačneme... No, škoda, že tam nebyl nikdo. Musím si nabít humu, ten asi ještě se ani nenačetlo, nebo co s ním je, protože on nevidí, že ani nezaměřuje. No, co říkám, nezaměřuje, bych řekl. A vidíme tady IS-ko. To vypadá špatně, protože to je strojka proti mě. Docela strach. No, tamhle je ten, ten 9 jsme mu dali damage, ale on nás zabije na jednu ránu. Pokud se mu to povede. Já bych mu nerad dal šanci to udělat. Musíme ujet. Ježišmarja. Zaplať pán Bůh. Poškodili jsme jejich pancíř. Pane bože. Tak vidíte, snažím se... Jeden z našich pásů. Tak sundal jsem. Kdo koupil? Zabila mě. Co to je vůbec? Musíme jít týr nějaký a... Posnažit jsem se snažil a... Prohráli jsme. Tak tím se s váma loučím.